ženský, že jo, my smutníme a brečíme a najíme a tak dále a tak dále. A pořád čekáme na ten den, když se probudíme a myslíme si, nebo nemyslíme si, ale konečně to víme, že už se nám po tom člověku vlastně vůbec nestejská. Samozřejmě, že třeba já to znám, že jsem ten pocit měla asi 10krát, ale když jsem ho pak viděla s jinou slečnou, tak se samozřejmě vrátil úplně jiný pocit. On mě nemiluje, on už má jinou. Ale jednoho dne ten pocit přijde, když víme, že jsme vyléčení a o tom je ta písnička. To není ona. Still